Ahojky krásky, vítám u srdečního videa. Dneska to bude zase líčení podle celebrity, tentokrát podle Demi Lovato, kterou mám teďka vůbec strašně oblíbenou jako zpěvačku. Přijde mi, že je strašně hezká a teďka se mi hrozně líbí, jak je blondětá. Mně se to na ní prostě líbí, i když teda jako ty hnědý byly furt lepší, byla to prostě ona, ale ta změna jí fakt sedí. A já teda dneska vybrala líčení, který měla ještě teda s hnědýma vlasy, měla dlouhý vlasy. A je to takový jakože tmavší líčení, má takový výrazný oči, výrazný rety, hlavně tam dominuje teda černá linka kolem celého oka, jak na waterline, tak i vlastně horní linka. A mě se to líčení teda docela jakože líbí, ale no, není to úplně můj styl a právě to se mi líbí, že mám aspoň taky trošku změnu, ale jako líbí se mi to, akorát mi to teda hodně zmenšilo teda oči, což jí teda taky, ale ona má takový hluboký hnědý oči, takže jí to fakt sekne, mě tolik už ne. No a nemá teda žádný konturování, má jenom tvářenku, takže je to takový jako pro světlou pleť, ona má hodně světlou pleť. A to líčení se mi moc líbí. Tak jo, pokud chcete vidět tohle líčení, můžete koukat dál. Takže já začnu obočím, vezmu si tady tu paletku od Famous. A já asi namixuju možná ty, nebo no, já vzhledem k mému světlému obočí a pleti, tak radši zvolím normálně tu světlou, co používám obvykle, že tady tu prostřední. A že bych si sem třeba donesla zrcátko. Tak. Já se omlouvám, ono tady asi bude tma, protože za chvilku asi bude pršet, tak se tu tak jako setmělo. A já na sebe skoro teda vůbec nevidím. Ale na tom mi to přijde světlý na té kameře, tak nevím. Ona má takový hodně takový výrazný tvar výrazný tvar obočí. Ještě si dám teda vosk. Obočí češu. Pro češu. Chtěla jsem obočí, ne vlasy. A teďka jdeme teda na oči a já použiju jako podklad tady tu tušku od Zoevy v odstínu Blond Tabako. A já to jenom takhle trochu. Já to pak ještě rozmažu. Třeba s tímhle to rozmažu. Dobře, já si to rozmažu prstem. Což taky nejde, aha. Teď vezmu paletku od Elfu. A dám nějakou hnědou barvičku. Přes celý víčko. To je to špinavý. Všechny jsou špinavý. A dám přes celý víčko. Jako tady tuhle. A teďka si do takhle do toho záhybu. A nanesu tady tu takovou cihlovou hnědou. Ona je fakt venku tma. A dám to vlastně takhle. Do záhybu.
Nějak takhle. A teďka na spodní víčko dám tu samou barvičku. A až takhle do toho vnitřního koutku. Teď vypadám jak smrtka. A teď si vezmu tady tuhletu automatickou tušku od Gabriele Salvete. Je to vysunovací. A nanesu na celý celou horní, jakože prostě nanesu horní linku. Co? Tu stejnou tušku použiju i na spodní waterline. Teď použiju tady tu Super Shock tušku od Avonu. A ještě přejdu tu horní linku, aby to bylo trošku tmavší. Nakonec očí řasenku, tady tuhle tu od Miss Sporty. A teďka tvářenka, ona má takový růžovo-oranžový páričky. Takže já použiju tady tu od Essence, tu tmavší a smíchám ji tady s tou růžovou od, no z toho kufříku, od nikoho. A použiju jenom ani štěteček na tvářenku. Má tu tvářenku hodně jako tady. Ačkoliv já asi budu tady jako úplný blb. A nakonec rty. Ona má taky hodně tmavý. A to je tak zvláštní barva, že já vůbec netuším, jak ji namíchat, protože takovou fakt nevedu. Takže použiju jednu rtěnku od Maybelline, tady tuhle. Ne. Je taková červeno-růžová odstín Concrete Rocker. A druhou tady tu od Miss Sporty, která ještě je stará, takže takový už nevedou. Takže odstín nezajímavý. No a tuhle tak jako poklepu. No a přesto trošku jako poklepu tady tu oranžovou. No a přesto už dám jenom tady ten zvětšující lesk od Essence. Taky už ho nevedou, takže taky nezajímavý. Však mám to 150 let starý, takže nevím, že to ještě používám, ale tak co, no, se nepotrávím třeba. No a tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí, já nemůžu mít ale tušku v koutku oka, mě se to absolutně hned začne rozmazávat, já se na takhle přiblížím. Zaostříš? Moment, teď už by mohl zaostřit. Jo, takže ty oči jsou jen takový jako jednoduchý, já jsem to udělala trošku světlejší, než to má ona.
co to má být. Už nechám to radši za uchem. Takže tohle teda všecko. Doufám, že vás tyhle videa o celebritách teda baví a mám dlouhý seznam celebrit, takže budu asi pokračovat v těchto videích. Pokud vás to teda baví, klidně mi zastavte, žádný problém, můžu myslet něco jiného. A já se s vámi těším u dalších videa, mějte se krásně, ahoj!